Krásný den, jsem ráda, že opět po týdnu sledujete Express Hradce Králové. A pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. V pátek 3. prosince se návštěvníkům Muzea východních Čech poprvé otevřela stálá expozice s názvem Cesty města. Návštěvníky provede historii Hradce Králové. Skládá se ze 3 tématických okruhů. Každý, kdo na výstavu dorazí, vstoupí nejprve do části, která ho provede historií osídlení a která je dále věnovaná období 13. a 16. století. Ve druhé části se pak seznámí s obdobím baroka až po prusko-rakouskou válku v Hradci Králové. Poslední část expozice nese název Salon republiky. Máme tady několik typů audiovizuálních prvků. Jsou tady oba kiosky z Pražského mostu, samozřejmě naznačené. V tom prvním je slajdová prezentace fotografií historických právě zbourání městských hradeb. V kiosku za mnou jsou potom zase události, které se týkají města, ať už je to třeba významné návštěvy, které tady byly, nebo tělovýchova, sport. V úplném závěru prohlídky se najednou návštěvník ocitne proti zmenšenině Bia Central a okolo něj ožijí nejrůznější obchůdky jako za první republiky. Chceme, aby ten návštěvník, který jakoby si zažije tu noc, jsou tam jiné ruchy v ruchovém mikrofonu než ve dne. A ve dne stlumí se osvětlení, stlumí se Bio Central a začne hrát hudba z kavárny, která tam je vlastně nainstalovaná. Ta historie je pojatá skutečně velmi hezky, velmi názorně a myslím si, že se tady mnoho dozvědí nejenom děti, ale také rodiče. Expozice je doplněna i o ukázky dobových filmů, které bude moct návštěvník shlédnout v replice Bia Central. Náměstí v Březhradu v Hradci Králové má novou dominantu. To je lavička Julia Grégera, slavného rodáka a obrozence. Významný politik druhé poloviny 19. století se narodil v Březhradském mlýně před 190 lety. Na náměstí stála před časem jeho bysta, kterou ale vandalové ukradli. Královéhradecký kraj teď přispěl na nový památník. Přispěl vlastně záměru Společnosti pro ochranu památek ve východních Čechách individuální dotací. Díky tomu mohla být tato lavička vyrobená, je to lavička kovaná. Julius Greger patřil k mladočechům, byl jedním ze zakladatelů Národních listů a v Hradci patří mezi významné rodáky. Je hrozně dobře, že si ty významné osobnosti připomínáme, především, že je připomínáme naší mládeži, protože tyto osobnosti reprezentují úžasné hodnoty. Lavička strhla v Březhradě velkou pozornost. Na její slavnostní odhalení se přišly podívat desítky místních obyvatel. Průměrná mzda v České republice vzrostla na 37,5 tisíce korun, což je meziroční zvýšení o 5,7%. Pokud jste zesmutněli, že ani to v peněžence každý měsíc nemáte, nejste sami. 2/3 zaměstnanců na průměrnou mzdu nedosahují. O něco víc odpovídající je tzv. Mzdový medián. Ten je na hodnotě necelých 33 tisíc korun. V ulicích si nyní můžeme koupit vánoční stromeček. Už za pár dnů budeme schánět tradičního štědrovečerního kapra. Jaká bude jejich letošní cena a na kterých místech si je můžete koupit? Městské lesy Hradec Králové tradičně nabízí hradeckého kapra. Bude se prodávat od 21. do 23. prosince na 4 místech. Sádky Ratlík, Stará radnice, Hájovna u Zeleného sloupku a u obchodního centra Atrium v Hradci Králové. Letošní cena bude 110 korun kilo. Městské lesy nabízí už druhým rokem nákup kapra online i s dovozem. A to byla poslední reportáž našeho magazínu. Užívejte adventní čas a za týden se těším na viděnou.